Takže abychom si ukázali, jakým způsobem se ten program ovládá, dole máme ovládací panel, ale dotykem do tabule si můžeme přeskakovat. Můžeme si ukázat, co si hasiči oblékají, nahlédneme do jejich skříně. Když si otevřeme, doufám, že tam nemají nepořádek, nemají, jsou to hasiči. Podíváme se třeba na výjezdový oblek. Tady máme, tohle je mistr světa v řecko-římském zápase u nás ze stanice a je to těžký zásahový oblek, který využívají při většině zásahů. Chrání je před nebezpečím, skládá se z kalhot, kabátu, bot, přílby a rukavic. Zajímavý je i třeba oblek pro lezce, kterým umožňuje jednoduchý pohyb v tom podvěsu, ve výškách a nad volnou hloubkou. Takže dál už jim nebudeme, ještě bychom mohli narazit na něco nevypraného. Koukneme se třeba na hasičskou techniku. Hasiči se potřebují na místo události dostat nejen s vodou, ale i se spoustou vybavení. K tomu využívají speciální hasičská auta. Tady máme cisternu, na kterou se můžeme podrobněji podívat. Tímhle autem se jezdí vlastně k většině událostí. Má vybavení pro hašení požáru, ale i pro další zásahy. A můžeme se do něj podívat, klikneme si, otevřeme si roletky a zajímá nás, co vozí hasiči tady. Takže jsou to technické prostředky, přenosné hasicí přístroje, elektrocentrála, čerpadlo a zdravotnický batoh. Když si auto otočíme, jedním kliknutím, podíváme se, co máme zde. Tady je vlastně vybavení pro hašení požáru a tady máme třeba výbavu pro vyprošťování. Tak, ne, to musíme tady zavřít. Klik. A můžeme se podívat dál. Tady máme rychlý zásahový automobil, ten už nemáme rozfocený, tam toho není tolik zajímavého, vyprošťovací hydraulické zařízení. A pro děti zajímavá výšková technika, žebřík 52 metrů, dostaneme se s ním až do 11. patra. Kdo bydlí výš, má trochu smůlu. A vlastně struktura zásahů. Hasiči zasahují u 7% úniku nebezpečných látek, 19% jsou dopravní nehody, teď přijdou požáry, těch máme jenom 18%, a polovinu naší činnosti tvoří technické zásahy. To jsou ty řezání pilou, čerpání vody, anebo tamhle vidíme zásah na bodavý hmyz. A tím dnešní hodinu končíme. A ještě se podíváme, co nás čeká příště.